Plánujete oslavu? Nebaví vás čekat ve frontách v obchodě? Nakupujte online z pohodlí domova na www.eracek.cz. Kromě čerstvého a trvanlivého pečiva u nás najdete široký výběr lahůdek, mléčných výrobků, uzenin, nápojů, drogérie a mnoho dalšího. Nákup vám přivezeme až domů, nebo vám ho připravíme k vyzvednutí v podnikové prodejně. Rozvážíme každý všední den do 18 hodin po Přerově a jeho místních částech. Stačí si jen vybrat. O vše ostatní se postaráme za vás. Objednávejte na www.eracek.cz.